Děkuji, dobrý den. Já se domnívám, že otázka... Pozor, vínečku. Pardon. Já si myslím, že otázka potravinové bezpečnosti, já to nepotřebuji fakticky. Slyšíte mě, ne? Není potřeba ten mikrofon. Otázka potravinové bezpečnosti, dneska teda vlastně modifikovaná verze pro v minulosti všema stranama skloňovanou soběstačnost v základních potravinách, je téměř z hlediska, bych řekl, určitých aktuálních problémů jedna z nejvyšších priorit. Domnívá se to nejenom FAO, nejenom OSN, nejenom řada různých mezinárodních institucí, ale domnívá se to taky například panel poradců skupiny G20, který už před 2 roky doporučil všem vládám, aby se orientovali na soběstačnost základních druhých potravin. Ten pojem základní druhy potravin je pojem, který já používám vlastně z důvodu, bych řekl, jakýchsi časových reminiscencí, protože vlastně o jako koncepci potravinové soběstačnosti vlastně začala v České republice nebo v Československu razit už teda předlistopadová vláda zhruba v polovině 70. let. Ty motivy, které vedly tenkrát ty předlistopadové vlády k tomu, aby prosazovali myšlenku nebo koncepci soběstačnosti v základních potravinách, byly pochopitelně trošičku odlišné od těch, které jsou dnes, leč byly z mého hlediska velmi racionální a já se domnívám, že jestli vlastně kritizujeme předlistopadové vlády ze všech možných vzorných úhlů, tak myšlenka a koncepce potravinové soběstačnosti byla jedna z nejchytřejších, kterou vymysleli a kterou dodneška bychom měli nějakým způsobem nekritizovat, neodsuzovat a nebagatelizovat a věnovat se jí zpět. V tehdejší době byla motivace pro akcent na zvýšení soběstačnosti v základních potravinách dána zejména existencí studené války. Já jsem pracoval v té době shodou okolností v agrárním zahraničním obchodě a byl jsem nějakou dobu v zahraničí, ve FAO, kde jsem se přesvědčil o tom, že skutečně ty motivy, které tady byly, byly opodstatněné, protože vůči socialistickým zemím takzvaným uplatňovaly vyspělé kapitalistické státy řadu diskriminačních opatření. My jsme například, když jsme chtěli získat volnoměnové prostředky, které jsme neměli, a deficit teda volnoměnových prostředků byl jeden ze základních motivů, proč se o tu potravinovou soběstačnost tenkrát ty vlády tak snažily. Bylo samozřejmě to, že koruna nebyla směnitelná a získání devizových prostředků na nákup potravin, zejména teda nekompetitivních potravin, to znamená potravin, které nebyly produkovatelné v mírném pásmu, byla velice limitovaná jednak teda tím deficitem, bych řekl, směnitelnosti koruny a jednak tím, že skutečně ta státní kasa prostě ty devizové prostředky neměla. Pokud je měla, tím samozřejmě měla i na řadu dalších základních strategických komodit a strategických výrobků, čili bylo to motivováno také úsporou. Ale musím říct, že to úsilí o soběstačnost se dařilo. Chtěl bych říct jednu věc. V současné době se v řadě novin a konec konců teda i internetových diskuzních různých blogů a periodik vyskytuje názor, že Československo nebo Česká republika v období před rokem 1993 byla v potravinách soběstačná. Tak to skutečně nebyla. Já jsem s okolností spoluautorem historie československého zahraničního obchodu. Začínali jsme tu historii psát rokem 1919, kdy byly poprvé k dispozici statistiky zahraničního obchodu, teda samozřejmě v naprosto jiných nomenklaturách. Tenkrát se to uvádělo ve zlatých dolarech. Používala se nomenklatura celních tříd, těch celních tříd bylo 52, čili je to dost těžko srovnatelné s těmi pozdějšími nomenklaturami, ale přece jenom se z toho teda ty potraviny a ty základní zemědělské produkty dají vyzobat a Československo, a to teda říkám s plným vědomím, bych řekl, možných kritik, mohu to kdykoliv dokázat, ve své existenci soběstačné v potravinách nebylo nikdy, nikdy, ani den. Jediná výjimka byl rok 1993, ke kterému se znova a znova řada
autorů vrací a od něj odvádí, bych řekl, tu degresi, která teda mílovými kroky pokračuje. A ten rok 1993 byl skutečně určitá anomálie v tom vývoji. A sice anomálie, která vznikla tím, že se republika rozdělila a do té doby existovaly mezi Slovenskem a Českou republikou takzvané bilanční přesuny. Ty bilanční přesuny spočívaly v tom, že samozřejmě některé komodity, ty teploměnější, byly produkovány zejména na Slovensku, jiné komodity byly produkovány hlavně v Čechách a docházelo tam k těm bilančním výměnám. Čili my jsme dodávali například Slovákům brambory, dodávali jsme i pochopitelně chmel, Slováci nám dodávali víno, dodávali nám řadu produktů zelinářských, papriky, rajčata a tak dále, ale i kukuřici a dokonce i kuřata. A tyhle ty bilanční přesuny nebyly samozřejmě jedna ku jedné, byly trochu, bych řekl, v neprospěch Slovenska, čili Slovensko dodávalo do České republiky méně, než dodávali Češi na Slovensko. A v důsledku toho se vlastně ze den na den tyhle ty bilanční přesuny staly zahraničním obchodem. A to byl jeden důvod, čili ty bilanční přesuny, které byly najednou evidovány jako zahraniční obchod, vyzněly ve prospěch České republiky a v neprospěch teda Slovenska. To byla jedna věc. A druhá věc byla ta, že se vlastně v tom roce 1993, a on to začalo už v roce 1992, při restitucích zemědělských podniků, při restitucích teda farem a statků, dostalo, bych řekl, to bohatství zemědělský do rukou řady restituentů, kteří k tomu naprosto neměli vztah, kteří prostě odmítli hospodařit a dobytek zvířata, nejenom to, samozřejmě i materiál, i stroj a tak dále, se teda masivním způsobem prodávali. Prodávali se naprosto nevýhodně, prodávali se skutečně za ceny, které dneska, když to člověk vidí, tak běhá mráz posádek z toho. Ale známe řadu případů prostě lidí, kteří dostali po babičce, po dědečkovi, po tatínkovi, dostali 50, 20, 15 hektarů, 4 kravky, 20 krav, 50 prasa a to vlastně odmítli dále v tom pokračovat. Čili sem přijeli pochopitelně kupci ze zahraničí, jak z východu, tak ze západu a tyhle ty věci velmi, velmi výhodně nakupovali. A promítlo se to v tom, že teda v roce 1993 skutečně statisticky vykazujeme jakousi rovnováhu nebo určitý aktivum, bych řekl, v té bilanci agrárního zahraničního obchodu, sice ne nějaké velké, ale nicméně to je jediný, bych řekl, ten prvek, kde se dá říct, že jakási bilanční rovnováha tady byla. O soběstačnosti bych nemluvil, protože ještě když teda jsme u toho pojmu, prosím vás, pojem soběstačnosti je velmi vágní, bych řekl. To je věc, kterou, když vám o tom někdo začne hovořit, tak by měl definovat nebo měl by být schopný říct, co si pod tím pojmem představuje. Zase, když se vrátím do toho předlistopového období, tak tam byly přesně specifikovány takzvané základní komodity, základní potraviny, kterých se to týkalo, o těch nekompetitivních, o tom tropickém, subtropickém a mořský plody a mořské ryby, o tom se nediskutovalo. Mluvilo se prostě o tom, co bylo vyrobeno v oblasti mírného pásma. To je jedna věc. Druhá věc je metoda soběstačnosti, kterou používá například FAO, nebo kterou používali některé mezinárodní organizace, Rabobank to používala, nebo OECD jednu dobu, vycházela z propočtu krytí potřeb obyvatelstva na základě vědecky doporučených dávek. To znamená, bylo stanoveno, že v bílkovinách, v glicidech, že jo, v tucích a tak dále, má obyvatel toho a toho regionu zhruba k tomu, aby žil, aby přežil, aby se mohl rozmnožovat, aby normálně dožil určitého předem stanoveného věku, dostávat takové a takové množství, buď v džoulech nebo v kaloriích, prostě takových a takových základních potravin a počítalo se, která země má toto krytí schopna prostě dosáhnout z vlastních zdrojů. To je metoda, která je velmi pracná, ale relativně nejpřesnější, relativně bych řekl nejvíc se blížící nějaké realitě. U nás se velmi často zaměňuje soběstačnost za výsledek bilance zahraničního obchodu, což je úplně něco jiného. Protože zase znova vracím se k tomu, co už jsem řekl.
struktura nebo hlavně nomenklatura zahraničního obchodu, nejenom zahraničního, ale teda samozřejmě jiného, ale agrárního zahraničního obchodu, se velice často mění a i v současné době v České republice je agrární zahraniční obchod vykazován asi ve třech nomenklaturách. Především teda statistický úřad SITC, že jo? Jinak ministerstvo zemědělství a my, kteří se tím zabýváme jako profesionálně, my používáme bývalou bruselskou nomenklaturu, kterou převzala Evropská unie, která má 24 kapitol a je to teda něco, co je s tou CITC nomenklaturou těžko srovnatelné. Dá se to spočítat, ale je to velmi pracný. A ty nomenklatury se měnějí. Do roku 1990 v Československu byla používána nomenklatura EVHP, která byla velmi dobrá, podle mého názoru. My jsme na to byli zvyklí, já jsem na tom dřel leta prostě. A skutečně ta nomenklatura nám vyhovovala, vyjadřovala to, co teda ty středoevropské státy potřebovaly. Dneska je to trošičku samozřejmě složitější, ale ještě jednu věc. Samozřejmě bilance zahraničního obchodu o soběstačnosti v potravinách neříká nic. Protože když vám řeknu dneska třeba v lednu, začátkem ledna, česká vláda, teda ministerstvo zemědělství, vytvořila materiál, který se jmenuje Strategie pro růst po roce 2013. Je to teda práce UZEI, je to moje alma mater, kde já jsem 30 nebo 25 let pracoval, působil a dneska je to samozřejmě instituce poněkud jiná. A tato instituce stvořila teda jakousi koncepci, která zatím nebyla schválena, byla předložena k nějaké diskuzi. Ta diskuze proběhla celkem zemědělci, prostě protože od vlastně roku 1990 v Čechách a v Československu neexistovala žádná koncepce zemědělství a potravinářství. A zemědělci z toho jsou velmi nešťastní, velice si na to stěžují. Argumenty ministerstva byly ty, že máme přece společnou zemědělskou politiku, čili na co my bychom si dělali nějakou svoji vlastní agrární politiku. To je pochopitelně naprostý nesmysl, protože všechny rozumné vlády mají představu, mají vizi a mají nějakou ideu a nějaký směr, kudy mají prostě to národní hospodářství takovýmhle způsobem směrovat. My jsme to neměli také, protože se u nás střídali ministři zemědělství také po půl roce. A můžu říct, že já jsem už hodně starý a pamatuju letacos, ale tak nekvalifikované ministry zemědělství, jako jsme měli v posledních, řekněme, 8 letech, jsem za celý svůj život nezažil. I když se komunistům vytýká spoustu věcí, že tam prostě dosazovali svý lidi, tak to byli odborníci. Proti těm současným to byli skutečně odborníci. A můžu říct, že to se promítlo nejenom teď teda v odbočku, to se omlouvám, jestli to sem nepatří, ale já jsem třeba odešel z toho výzkumáku jako do penze, že jo, a chodím tam pochopitelně, že tam spoustu přátel a je tam asi rok a půl nebo dva roky nový ředitel. A navíc se to teda sloučilo se Slezskou, s tím bývalým UFTIZem, že jo, to byl Ústav pro vědecký té informace o zemědělství a potravinářství. A tak jsem se jako ptal, pan ředitel novej, kdo to je a jestli ho znám. A, protože v tom ranku ty lidi za ty leta znám většinou. A oni mi řekli jméno, já jsem říkal, to je nějaký nový člověk. A on říkal, ano, je velmi mladý, je mu 34 let. A já jsem šel do toho sekretariátu, kde jsem měl teda kolegy bývalý. Říkám, a pan ředitel je profesionálně založen jak? A mě řekli, on je odborník na lidové tance. Takže ředitelem výzkumného ústavu, který se zabývá ekonomikou zemědělství, se stal pán, který je odborníkem, sice má PhD a tak dále, ale je odborník na lidové tance. A já jsem se ptal, jak se mohl stát ředitelem. A oni mě řekli, no je to přítel pana ministra. Takže to je prostě ten způsob, jakým způsobem se tady řídí tak důležité na odvětví národního hospodářství, ale vraťme se teda k té metodice toho, té soběstačnosti, nebo teda té náplně toho pojmu. Znova říkám, nelze slučovat výsledek bilance agrárního zahraničního obchodu ze soběstačností. To neznamená, že těch důvodů je desítky, to bych mohl mluvit tady jenom o tom, protože pochopitelně nejenom nomenklaturní, ale také ty, že
mě pochopitelně existuje dovoz produktů, které jsou jakoby kompetitivní. A já je vlastně nepotřebuju. Jo? Řeknu příklad. Jestliže dovezeme z Francie pálenku, nebo ze Skotska, z Irska, a to se dělá, která je 35 let stará a lahev stojí 28 000 korun, tak mě to v té bilanci zahraničního obchodu nějakým způsobem, ne při té jedné lahvi, ale při a nejen 20 tisících takovýchhle produktů, udělá nějakou změnu. Jo? Samozřejmě se to musí hodnotit hodnotově, tam to těžko můžu sčítat whisky s krávama. Že jo? To, čili se to posuzuje hodnotově a tohle je velmi, bych řekl, zkreslující faktor. Čili kdo hovoří o soběstačnosti, měl by si uvědomit, co to je, co tím sleduje. My jsme, já jsem o soběstačnosti napsal několik různých esejů a úvah a článků. My jsme posuzovali soběstačnost jako podíl krytí spotřeby naturálně dovozem. Taky to není úplně přesný, ale je to relativně lepší než ty bilance agrárního zahraničního obchodu. Už také proto, že do současného agrárního segmentu zahraničního obchodu, to já řeknu, já to zvolím možná říct, ale si říkám, se omlouvám. Teď se za poslední rok s velkou slávou psalo všude, že se bilance zahraničního obchodu s potravinami zlepšila. Výrazně. V řádově o několik miliard. Tipněte si, která je největší exportní položka v československém agrárním vývozu. Ne. Mám to tady? No nemám tady stavit. Dovedete si, víte to někdo? Cigarety a doutník. Ano. Ne. Já tady mám poslední čísla. Já to můžu potom dát kolovat, jestli mi to nevěříte, ale... Ještě si typnu no. Zahraniční ovoce. Ne, ve vývozu. Ve vývozu ne. Na prvním místě jsou cigarety a doutníčky, na druhém místě je bohužel teda vlastně nespracované mléko nativní, což je taky podvod svým způsobem, protože to je důsledek toho, že čeští zemědělci dostávají za litr mléka od českých mlékáren méně peněz, než jim dává Miller třeba ve východním Německu. Sice je to halířově na litru 2 halíře, ale pochopitelně, když tam dáváte 2 miliony litrů, no, tak ono se to zjídě, jak říkají Slováci. A takže vlastně řada českých farmářů nebo družstev a akciovek a zemědělských podniků dává syrové mléko do německých, občas i rakouských mlékáren z toho prostého důvodu, že dostanou o nějaký ten halíř prostě lepší cenu. Můžu vám do toho skočit? Můžete, samozřejmě. Můj strejda byl ředitel Madety. Ano. Od té doby, ano. Co se Madeta prodala, ano. Do Rakous, tak samozřejmě je to všechno dražší. A je to dražší, než by to bylo u nás. To by můj strejda nikdy nedovolil. No to já jako je to možný, jo. Jenom... Věřím, že to je možný. Ale prostě ta skutečnost je taková, že opravdu to syrové mléko je jako druhá nejtěžší vývozní položka. Pochopitelně jsou tam další položky zmíněné obilí. Obilí je důkaz vývozu. Obilí je důkaz té nerovnováhy v tom českém zemědělském sektoru, protože když se vrátím k tomu předlistopovému období, tak my jsme byli čistými exportéry mléka, mlékárenských výrobků, byli jsme čistými exportéry masa a masných výrobků. Nebyla ta bilance příliš velká a aktivní, ale byla. A dovážili jsme krmiva, dovážili jsme hlavně kukuřici, že jo, dovážili jsme 800 000 tun sojových pokrutin a sojových šrotů a dalších pokrutin a dováželi jsme pochopitelně i čiroky a některé další, i krmné pšenice. A dneska, protože se vlastně stavy zvířat snížily na desetinu stavu, který byl před listopadem, tak se to obilí bylo převážně pro krmné účely. Ta spotřeba pro
humánní účely v produkci obilovin byla zhruba kolem 28, 25, 30% ročně. Čili 70% zhruba šlo na krmení, včetně teda pochopitelně ječmenu, včetně pšenice. Dneska zvířata nemáme, takže nekrmíme, takže prostě obilí, které se tady vyprodukuje, se poskytuje do intervenčních skladů a když je teda konjunktura, tak se prodá. Je to obraz, který pro lidi, kteří mají vztah k národnímu hospodářství, tak je noční můra, je to úděsný. To tady pan kolega Štek, ten jistě je z toho velmi naštvaný a nervózní, protože když si vezmete postoj České republiky v tom kontextu té Evropy, anebo i řekněme, dejme tomu vyspělých států, tak náš agrární sektor se chová, možná, že nejenom ten, já sleduju jenom tu branži, já těch ostatních to nevím, ale my se skutečně chováme jako velmi málo rozvinutá země, nebo rozvojová země. My vyvážíme nespracované suroviny a dovážíme finalizované výrobky. Jestliže Československo nebo Česká republika má nějakou komparativní výhodu, tak ta komparativní výhoda je v hlavách těch lidí, ve zkušenostech, v tradici, ve znalostech, v určité image, bych řekl, která se vybudovala už za první republiky. To, zase možná, já už někteří z vás už možná, že mě slyšeli, ale my jsme v roce 1929 a 1928 vyváželi, když se dělalo všechno ručně, 1 120 000 tun rafinovaného cukru. To, jako ten vývoz toho cukru zaplatil veškerý ostatní agrární dovoz do České republiky. Že jo, Francouzi zbourali náš největší, nejmodernější cukrovar, který jsme měli, koupili ho, zbourali. Roku v Týnec, to jistě víte. No a vlastně cukr dneska dovážíme. Teda, čili dostali jsme se do situace, kdy skutečně se chováme jako hodně málo rozvinutá země, protože smutné na tom je to, že když jsem tady mluvil o tom nativním mléce, o tom syrovém mléce, tak my vyvážíme, a to vidíte v každý samoobsluze, syrový mlíko Millerovi, a kupujeme jogurty, co, tak kupujeme od něj syra, čili on z našeho mléka dělá síry, dělá jogurty, dělá sušený ostřed, dělá sušený plnotuk, ochucený tvarohy a prodává to se ziskem v České republice. Což je přesně to, co pochopitelně je potřeba si v kontextu, bych řekl, těchto analýz, nebo jak bych to řekl, komentářů, uvědomit jednu věc. Společná zemědělská politika je krásná věc. Když vznikla, byla koncipována v roce 58, začala vlastně sloužit v praxi v roce 62. Důvody vytvoření společné zemědělské politiky tenkrát prakticky byla podepsaná v rámci Římské smlouvy, tak byly ty, že tady haprovaly dodávky potravin, které šly samozřejmě ze zámoří z velké části. A ta společná zemědělská politika měla 5 primérních cílů. A cíl číslo 3 bylo dosažení soběstačnosti v potravinách. Česká republika, když jsme se dostali do Evropské unie, nebo dokonce už teda vlastně po listopadu, první slogan, který jsem slyšel na ministerstvu zemědělství, bylo žádnou soběstačnost. Přece jsme součástí tržní ekonomiky, tady máme tržní hospodářství a soběstačnost je komunistický vejmysl, propaganda, nesmysl. Což samozřejmě byl začátek ideologický těch tragických konců, do kterých jsme se dneska dostali, když si uvědomíme, že my dovážíme, přátelé, maso. Ale podotýkám maso kompetitivní, to znamená vepřový, hovězí, drůbež. My dovážíme ročně za 22 miliard korun. Je dovoz masa do České republiky. To je něco, co je prostě pro lidi, kteří to dělají leta, je to naprosto nepochopitelné. Nepochopitelné. A trapný, že jo? Vypadáme skutečně. A nejhorší na tom je, že v řadě případů, jak jsem říkal, že vyvážíme syrové mléko a kupujeme síry, protože dovoz síru je třetí nebo čtvrtá největší dovozní položka v českým agrárním sektoru, tak když říkám, že teda se vlastně vyváží surovina a kupuje se
národní práce, kupuje se přidaná hodnota, což je tragédie. To je prostě přesně to, co bychom neměli dělat. Že my nemáme moře, my nemáme příliš půdy, my máme poměrně neúrodné půdy, že v porovnání s Itálií, s Maďarskem, s Ukrajinou, s Francií, to se vůbec nedá srovnávat. Čili my bychom měli vyvážet fištron, my bychom měli vyvážet schopnost českých zpracovatelů, českých zemědělců a máme na to. A vždycky jsme to dělali. Já jsem začal dělat agrární obchod, my jsme měli 30 značkových položek na evropském trhu. Že? My jsme měli takový komodit, my jsme byli největší světový exportér sladu ještě v roce 1963. Což byla výhoda tohohle z toho, této skutečnosti byla, že světové ceny sladu se určovaly v Čechách. Já jsem zažil situaci, kdy se na nás obrátilo 5 japonských pivovarů, Sirin, Sapporo, Asahi a ten čtvrtý, pátý, sympatu. A napsali nám, my vyrábíme pivo a whisky z českého sladu. Naše pivovary mají výročí, já nevím, 120 let existence a děláme výstavu pro všechny světové pivovarníky. Potřebujeme, protože vaříme z českého sladu a z českého chmele a děláme si s tím reklamu, všude píšem, že to je teda český chmel a český slad, tak bychom potřebovali, byste nám poslali, teď chtěli fotografie, metr krát, metr a půl, my jsme nebyli schopni dodat, protože chtěli barvy, my museli napsat, že to teda nemáme, že to nejsme schopni vyrobit. No ale nicméně byly prostě komodity, které skutečně pražská šunka, všetacká cibule, ivančický chřest, desítky, malinský křen, byly desítky komodit, položek i v ovoci, i v zelení. Dokonce jsme vyváželi takové věci jako trávní semeno. Vyváželi jsme podnože, vyváželi jsme kutizín. Kutizín nám mohli urvat z rukou, protože to byla prostě specialita, která byla, tam byla efektivnost, já nevím, 250%. Nikdo neví, co to je kutizín. Kutizín je obal potravinářský. Dělá se v tom párek, buřt, salám. Je to stravitelný obal, vyrábí se to ze takzvané štípenky. Když stáhnete do bytče hovězí kus, tak se z té kůže se sloupne vlastně ta bílkovinná vrstvička tenonká a to se samozřejmě upravuje a z toho se dělají střívka, která jsou potravinářská, stravitelná a velice kvalitní. A to byl prostě patent, který my jsme měli a říkám, my jsme prodávali do všech vyspělých států. To byly tisíce na kilometry se to prodávalo, to byly role. A to, no tak to už dneska samozřejmě všechno dávno nemáme, tyhle ty věci. Všechny tyhle ty špičky, které jsme měli od cukru přes... Zůstalo nám pivo, pravda. Zůstalo nám pivo, tak to pivo pořád je jakýsi takový vlajková loď, bych řekl, toho agrárního vývozu. I když samozřejmě je to pivo, který sice se vyrábí v Čechách, ale patří to teda někomu jinému. Takže vlastně tu slávu stejně slíznou Jihoafričané a Němci a Angličané a tak dále. Jo. No, vraťme se k soběstačnosti. Já jsem jenom chtěl ještě říct takovouhle věc, kterou jsem měl říct úplně na začátku. Když se zamyslíte nad požadavkem soběstačnosti v potravinách, v širších souvislostech, tak dojdete k tomu, že vlastně i přechod pralidí od lovu a sběru k zemědělství byl motivován potřebou zvýšení soběstačnosti. Protože ulovit něco a sebrat něco bylo do značné míry záležitost určitého štěstí, určité náhody, variabilních podmínek, které v té přírodě byly. A proto teda lidé v touze potom být nezávislí začali se dělat nejdřív chov dobytka, pak začali různé věci pěstovat na polí. A opakem soběstačnosti je závislost. Čili odbourání myšlenky soběstačnosti, kterou dneska, v současné době, skloňuje od rána do večera FAO, OECD, OSN, všechny instituce, co si vzpomenu světový, říkají, jediná cesta je budování soběstačnosti. Ale když se teda znova vrátím k tomu vlastnímu obsahu, bych řekl toho slova, tak je to, a v kontextu bych řekl s tou českou politikou, tak je to záležitost zodpovědnosti politiku.
Protože stát, který je závislý, a stát, který je závislý v tak, bych řekl, rozbouřených vodách světových, jako je dneska, a nejenom světových samozřejmě, nemyslím tím jenom politiku, myslím tím i počasí a myslím tím řadu dalších jiných věcí, tak je vlastně ohrožuje své vlastní obyvatelstvo, ohrožuje své hospodářství, ohrožuje své obyvatelstvo. A já jsem jako úplně mladý kluk, to mi bylo asi 15-16 let, jsem se setkal, možná, že vám to jméno něco říká, s profesorem Václavem Černým. Nevím, jestli to jméno znáte. A profesor Václav Černý... Mám tam od něj knížky. No, tak ten mě tenkrát řekl jednu myšlenku, kterou si pamatuju, protože moc mi to neřekl, on se bavil s jinýma lidma, ale to dobře. A řekl mi, intelektuál je ten, kdo má kolektivní zodpovědnost. To je velice moudrá myšlenka, protože pochopitelně čelní politici a předsedové vlád a ministři zemědělství by měli mít kolektivní zodpovědnost. Čili měli by to být intelektuál, jak si v souvislosti s tím lerčením. A já bych k tomu dodal, že si nemyslím, že by ta kolektivní zodpovědnost měla být pouze ve vztahu ke svému státu nebo ke svému národu, ale měla by být globální. A když teda uvažuju o potřebě nebo požadavku růstu potravinové soběstačnosti, tak si musím položit otázku, co je důsledkem toho, že ta soběstačnost není. No, důsledkem je pochopitelně zvyšující se dovoz. A když teda se vrátím k tomu, že vlastně ten problém určitého potraveného deficitu, který hrozí a který prostě bude pokračovat, je globální, tak mě rostoucí dovoz svým způsobem ohrožuje planetu. Možná, že to zní jako patetická nadsázka, ale nezní. Podívejte se, já jsem teď tamhle do časopisu Solidarita napsal dva takové články na tohle téma a říkám tam takovouhle věc. Československo tvrdí, že vlastně pro nás je prioritní volný trh, že se budeme řídit teda. Na jedné straně to bude pro nás Bůh ten trh, jo? Na druhé straně je to, bych řekl, jakýsi imperativ pro veškeré jednání, které se tady odbývá. A my například tím, že nejsme schopni nasytit své obyvatelstvo živočišnou bílkovinou, tak dovážíme maso, masné výrobky ze všech konců světa. A já jsem tam uvedl, mám to tady zase sebou, abych to mohl doložit, kdyby náhodou někdo to nevěřil. My dovážíme kuřata z Brazílie za 3,5 miliardy korun ročně. Teď si uvědomte, že ten dovoz z té Brazílie je by oko, no nevím, 9 tisíc kilometrů. Ale to je jedna věc, že tam je spotřeba nafty, tam samozřejmě zaneřádí se oceány, teď přiveze se to do nějakého přístavu, my to z těch přístavů vozíme kamionama, ty kamiony jsou Tiefgekühlt nebo Tiefgefroren, že jo, čili tam musí těch minus 18 stupňů, aby se to dostalo do těch spotřebitelských center prostě ve stavu hlubokého zmražení. No a důsledek toho, že vlastně ty Brazilci, nebo Brazilci to nejsou, oni jsou to nadnárodní společnosti, většinou americký politika. Ty samozřejmě vědí, že teda, když tam budou tyhle ty věci dělat, takže to vždycky dobře prodají. A důsledek je ten, že tam, a teď jsem si teda, to si nemůžu zapamatovat, to jsem si dneska vytisk, 3,5 milionu hektarů deforestace jenom v Brazílii od roku 2000 do roku 2005. A ta deforestace pokračuje, to kácení těch amazonských pralesů je úděsný jev, který skutečně, když to deklarují, to řádově to jsou tisíce čtverečních mailí nebo čtverečních kilometrů ročně. A samozřejmě s tím, že se vyhání domorodé obyvatelstvo, že se ničí ta biodiverzita, že se ničí prostě celý ten ekosystém, že se vlastně ovlivňuje negativně počasí v celé planetě, protože
Deforestace, která v té Brazílii dělá podle posledních údajů od roku, mám tady tabulku od roku 1987, nebo ještě míň, 86, tak dělá 14% prostě amazonského pralesa, jo? Pořád to narůstá. A mám to tady, já se potom na to podívám, jak vám nelá, ne? Ale samozřejmě není to jenom, je to Indonésie, že jo? Indonésie to, teď jsem měl shodou okolností rozhovor s jedním pánem, který se vrátil z Indonésie, říkal, no letíš nad Jávou, letíš nad Bornem, to jsou jenom palmové plantáže, tam už prostě ty pralesy nejsou. To jsou hrozný důsledky, to jsou prostě věci, které my pochopitelně tím, že nakupujeme maso v Číně v Indonésii ne, ale Brazílii a Peru a v Argentíně pochopitelně nakupujeme, jsme dělali vždycky trošku maso, jsme nakupovali hovězí a teď už nakupujeme všecko. Tak přispíváme k tomu, jednak znečišťování a jednak teda vlastně k zhoršování klimatu na planetě. Tak a teď se teda dostanu konečně k tomu vlastnímu tématu. A sice já jsem si tak o tom doma přemýšlel a napsal jsem si, protože to vlastně je obsahem toho našeho tady sezení, napsal jsem si tak, co mě napadlo, 20 důvodů, proč by se ta soběstačnost měla v těch potravinách v České republice prosazovat a měla by být teda základní, bych řekl, koncepcí agrární, kterou by česká vláda měla přijmout. Tak první důvod, já to nebudu říkat s číslama, protože to by bylo pracné a dlouhé, ale předucituju vám to tak, jak se si to psal. První důvod je globální, trvalej a kontinuální pokles výměry zemědělské půdy. V současné době na zeměkouli je pro zemědělské účely využíváno 12% povrchu planety. 12% povrchu planety je poměrně rost, protože souše dělá 30%, jo, takže jako je to poměrně hodně. Ale protože průměrná natalita roční je podle CIA a podle CIA teda a podle FAO je zhruba 79 až 81 milionů čistá natalita obyvatel na země kouli ročně, takže vám každý rok na země kouli přibyde jedno Německo. Jo? A teď důsledek toho přírůstku toho obyvatelstva je, že se ta relativní výměra zemědělské půdy na jednoho obyvatele permanentně snižuje. Že se snižuje výměra zemědělské půdy z titulu růstu počtu obyvatel je pochopitelný a celkem se s tím nedá moc nic dělat. Ale ona se snižuje ještě daleko rychleji zástavbou. Ona se snižuje dezertizací, ona se snižuje zástavbou, ona se snižuje pochopitelně erozí také v důsledku eroze, ale to se teď necháme stranou, čili úbytek zemědělské půdy na zeměkouli v důsledku zástavby je hrozný, řekl bych. Já mám čísla, řeknu jenom třeba Evropu, řeknu, abyste si tak udělali představu. Na evropském kontinentě ubývá v důsledku zástavby, mluvím teda prosím vás nikoli po Rusku, jo, evropské 27, jo, v důsledku zástavby ubývá denně 270 hektarů zemědělské půdy. Denně. Za 6 let je to výměra ostrova Kypru. A teď si vemte přírůstek té natality a vemte si prostě tu skutečnost, že v České republice je to zhruba kolem 20 až 35 hektarů. Musím říct, že tady se teda ty údaje český velmi lišej, protože když se podíváte na statistiku Eurostat, tak tam jsou ta čísla týkající se České republiky daleko větší. Český statistický úřad má daleko menší čísla a ještě v prostředku toho existuje teda statistické šetření, kterému se říká agrocenzus, a podle toho agrocenzu je to asi 35 hektarů úbytku hektar zemědělské půdy denně v Čechách. Ale oni neříkají zemědělská půda, oni říkají obhospodařovaná půda, což není totéž, pochopitelně. Ale ten zmatek v tom vykazování je do značné míry dán tím, že statistický úřad deklaruje to, co mu dávají katastrální úřady.
lidé, kteří chodí na katastrální úřad, dámy prominou, říkají, no ty, tam je bordel, ty prostě vědí kulový, jo. Ty prostě to vůbec neberte. Eurostat to dělá na základě fotografování družic a dělá to teda vlastně na základě, bych řekl, mapování toho evropského prostoru. A tam je v tom pořadí těch zemí evropských, je v Eurostatu Česko na prakticky posledním místě s největším úbytkem zemědělské půdy. A zase teda, abych jaksi vás neblamoval, vymezení pojmu zemědělská půda je zase poměrně dost vágní, protože některé statistiky do toho zahrnují i zahrady, sady, chmelnice, vinice, jiné statistiky ne. A bohužel některé výkazy si pletou zemědělskou půdu a ornou půdu, takže na to pozor. Takže to je jeden z těch prvních důvodů obyvatelstva. Další velmi důležitý faktor je, zase nespochybnitelný, nebudu říkat čísla, růst koupě schopné poptávky ve světě. Je to zejména důsledkem Indie, Čína, Vietnam, že jo, kde víte všichni, že prostě tam ten přírůstek toho národního, bych řekl, důchodu je poměrně velký a tím pádem se samozřejmě zvyšuje se poptávka po potravinách. Velmi významným faktorem, který je, řekl bych, nebo může být v budoucnosti velmi nepříjemné, je to, že se podle institucí vědeckých spožďuje přírůstek výkonnosti zemědělských odrůd nebo agrárních odrůd a plemen zvířat proti poptávce. Čili v minulosti, když se dělaly ty tzv. Zelené revoluce a různý podobné věci, tak vlastně tento přírůstek poptávky, který byl samozřejmě i tenkrát vytvářený natalitou a i tenkrát určitým úbytkem zemědělské půdy, ne samozřejmě tak drastickým jako teďko, ale to, co výzkumníci zlepšili, bych řekl, v tom genofondu, co přidali, bych řekl, k výkonnosti těch odrůd a k výkonnosti těch plemen, stačilo vykompenzovat ten nárůst té poptávky. Dnes už to není. Dnes prostě nové odrůdy a nová plemena mají tu derivaci, ten přírůstek výkonnosti menší a nestačí kompenzovat ten růst té poptávky. Petře, další, kdybyste to mohl nějak shrnout stručněji? Ještě rychleji. Ještě zase, já to říkám hodně rychle, ale... Ano, ale komplexně? Jo. No, věc, kterou no komplexně, ano. Věc, která hraje v tomhle tom směru neskutečnou roli, je to, čemu Willibald Kákos v 80. letech začal říkat meteorologický chaos. Já nepoužívám záměrně pojem klimatické změny, protože za prvé klimatické změny jsou samozřejmě trošku něco jiného, ale skutečně dochází k tomu, že se frekvence meteorologických anomálií velmi rychle zvyšuje. To vidíte i teda v Čechách, že, jo, že ty bouřky, ty uragány, ty suchá, ty výpadky, bych řekl, sklizní, byly v minulosti po 50 letech, pak postupně po 20 a teď jsou to 5. Teď sucha v Americe a v Austrálii jsou každý třetí rok, ale katastrofální. Čili meteorologický chaos je faktor, který tady hraje ohromně velikou roli. Jeden z děsně důležitých faktorů, o kterém se ku podivu v literatuře nehovoří, je urbanizace. Urbanizace nám dělá ve světové poptávce po potravinách strašnou paseku, protože je podle FAO, zase cituji teda, je to údaj, který je starý měsíc, FAO tvrdí, že z venkovských obyvatel na země kouli odchází 100 milionů lidí ročně do měst. Ti opouštějí, bych řekl, tu schopnost samozásobení nebo schopnost vyrábět potraviny sami a odcházejí do města. A tím pádem samozřejmě tam teda žijou v těch favelách a žijou prostě v těch slamech a víceméně čekají teda, že tam někdo dobeze nějaké potraviny, kterých oni se dostanou, kterýma se nasytí. To je prvek, který se ještě zase vyskytuje, ještě by se dal dokumentovat jinak. V roce 1969 byly na země kouli 3 megapole.
V současné době je jich 27. A teď zase FAO z toho teda dedukuje jednu věc, kterou nějakým způsobem mají, jak to mají spočítaný, to nevím, takže tu metodiku neznám, ale říkají, že se velice rychle snižuje počet lidí, který se živí takzvanými přirozenými zdroji. To znamená lovem, sběrem, ale i rybolovem. Říkají, že dneska už je na země kouli prostě jenom 350 milionů lidí, kteří jsou schopni se živit těmi přirozenými zdroji, a ostatní jsou vlastně odkázaní na nějaké dodávky prefabrikovaných potravin. Zmínil jsem dezertizaci, je jeden indikátor, řekl bych, rizika světové nabídky potravin, a to je úbytek a snižování konečných neprodaných zásob. Já jsem dělal konjunkturu před lety, docela jako mě to bavilo, a staří konjunkturalisté nás učili jednu věc. Říkali, když budete dělat predikci vývoje cen, mluvím teda o světových cenách, tak se vždycky podívejte na to, jaké jsou konečné prodané zásoby, protože jestliže konečné prodané zásoby například u kukuřice nebo u pšenice nebo u cukru klesnou pod 20%, tak ceny půjdou nahoru. A to platilo, prostě to bylo univerzální pravidlo. Dneska jsou světové neprodané zásoby u kukuřice, u pšenice 6%, 7%. Čili na několik dní. Čili, a když si vezmete ty anomálie, které jsou, říkám, teď množství uraganů, množství tornád, množství záplav, množství přísušků, jo? No tak samozřejmě to riziko té volatility zvýšené cenové na těch trzích, to je strašný. A ono to taky takhle je, že teď do toho pochopitelně přispívají penzijní fondy a různý finanční instituce, které vědí, že potraviny jsou perspektivní, komodity teda potravinářské jsou perspektivní, že jo, dneska už nebude investovat do televizoru nebo do telefonu, a všichni jdou na potraviny, že jo. A dokonce mě oslovili banky taky, abych prostě dal, mám nějakou sporu někde, abych to dal do potravinářského investičního fondu. Já jsem říkal, no, jste na to přišli brzo teda, jako. A tam je samozřejmě taky ten efekt finanční u těch potravin je relativně největší. V posledních letech to byla pšenice a kukuřice, která měla největší zisky, bych řekl, v investicích komoditních teda. No, pak je to... A Petře, jenom stručně poslední 2-3 body nějaké, ano, jako ano. Základní, jenom ano. Tezovitě nastřelit. Dobře, tezovitě. No tak samozřejmě mohu mluvit o energetických problémech, že jo? Růst, potenciální růst, pořád nezažehnaný, když dneska se mluví o těch fosilních plynech, Řidlicových. Ale pořád, zase teda poslední údaj, 13% světové produkce obilí, 35% světové produkce cukru a 16% světové produkce oleju se používá pro energetické účely, pro výrobu bionafty, bioetanolu, že jo, a metylesteru a tak dále, tak dále. No, to jsem už trošku... Další prvek, který je velmi nebezpečný, o kterém se taky málo mluví, vyskytují se v posledních 15 letech nové formy a nové druhy chorob, jak veterinárních, tak rostlinných, s kterými asi výzkum neví rady. Vyskytují se věci, které samozřejmě se daly předpokládat, to znamená rezistence vůči antibiotikům a tak dále, ale typický příklad třeba, o kterém jste asi slyšeli, včely. Že včely, které teda odcházejí v Americe, tvrdějí 30% včelstev, že odešlo. V Evropě ten pokles těch včelstev taky existuje, není tak drastický, ale týká se to pochopitelně nejenom včela, týká se to řady dalších jiných agrárních produktů. No a já teď ještě dvě specifika řeknu, český teda, nebo dvě, jedno. Jedno specifikum český a jedno globální. Jo? Motiv pro posilování soběstačnosti v České republice, ale úplně kardinální teda, by měl být zvyšování zaměstnanosti. Protože si uvědomíme, že prostě
To, že nám dneska je v zemědělství 100 000 lidí proti někdejším 500 000, to jako by až tak nevadilo, že jo? Protože ta produktivita práce tam jde pochopitelně nahoru. Ale hlavně nám teda odešlo zelinářství, ovocnářství a živočišná výroba, kde ta potřeba té lidské práce byla značná a je značná pořád. A kde vlastně my jsme odkázaní teda na dovoz, ale hlavně to říká Agrární komora, já nemám teda důvodu jako jim nevěřit, protože tam je několik velmi vzdělaných a velmi sečtělých a chytrých a inteligentních lidí. Říkají, kdyby se obnovila živočišná výroba a zelinářství alespoň na tu úroveň roku, řekněme, 90, tak je to pokles nezaměstnanosti v České republice okamžitě o 15%. Jo? Okamžitě o 15%, protože to samozřejmě není jenom otázka, bych řekl, těch lidí, kteří by to dělali, ale to jsou ty služby navazující doprava, úprava a tak dále, který okolo toho figurujou. A poslední teda řeknu jednu věc, která má globální charakter. Uvědomme si, že jestliže importujeme základní potraviny, tak my vlastně je importujeme ze zemí, kde se, musel bych mluvit o trhu, teda o principu toho trhu v tom agrárním sektoru, ale kde se vlastně ty potraviny vyrábějí levně. Protože ta myšlenka toho trhu spočívá v tom, že já teda koupím, proč bych to dělal, když tady by to by se stálo 120 Kč, a to můžu koupit za 119, jo? Tak to dovezmu z Brazílie nebo z Tajska nebo... Ale uvědomme si, že ty nízké ceny těch dodavatelských zemí u potravin jsou velmi často způsobeny nikoliv jenom tím, že jsou vzdělaní, chytří, že mají úrodnou půdu, že mají dobré podmínky, ale velmi často jsou způsobeny tím, že se naprosto nemravně chovají ke svému vlastnímu obyvatelstvu. Agrocenzus Spojených států severoamerických uvádí za rok 2012, že 66% pracovníků v zemědělství nemá pojištění zdravotní, nemá pojištění žádný, neodvádějí se z něj prakticky žádný dávky, protože a jsou to takový ty námezní Mexičani, Guatemalci a Haiťani a tak dále, který prostě, jestli znáte krásný film Pravidla mštárny, tam to bylo dost dobře udělaný v tom filmu, i když je to teda film americký, ale samozřejmě, že dá se to teda říct i v obráceně, historicky bych řekl, jo. Teď jsem před nedávnem, už poslední větu, studoval, mám doma starý slovník spravovědný a naučný z roku 1912 a to je takováhle bychlá, je to teda strašně zajímavý a tam popisujou vývoj genezi cel a uvádějí případ Velké Británie nebo Anglie tenkrát. A říkají, že Angličani měli teda skupinu ekonomů nebo obchodníků, kteří už jaksi uvažovali progresivně a říkali, co odbouráme. Že jo? A oni skutečně podlehli, prostě ten britský parlament nebo anglický parlament skutečně na nějakou dobu 19. století zrušil cla. Důsledek byl, že z Ameriky se valila pšenice, valilo obilí, který prakticky zlikvidovalo britské hospodářství zemědělské. No lehko se valilo z Ameriky, Američani vystříleli Indiány, zabrali jim půdu zadarmo, kterou neplatili a vypěstovali obilí, že jo. A tohleto, když si vemete, že prostě takový státy, jako je Česká republika, má víceméně poměrně vysokou cenu zemědělské půdy, poměrně vysokou cenu pachtu a středoevropské státy obecně, a v Brazílii přijde nějaká nadnárodní firma, která vykácí prales, za tu půdu neplatí nic, paž to je na černo. To je samozřejmě to je pirátství. Pracují tam nějaký peoni, který dostávají pár babek, pojištěný nejsou, tak můžou mít jako levný potraviny. Tak se na mě nezlobte, jsem to jasno. Nepřetáhl jsem to, ale. Velmi lehce, děkuju.